flipleme. Technika, jo, jo. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa. Dneska jsme vyrazili do bike parku v Olomouci. Je to jeden z nejlepších městských plácků, který se kde vyskytují. Byli jsme tady v loni naposled, tuším, a řekli jsme si, že jelikož tady proběhly nějaké nové změny, nějaké novinky, tak jsme si řekli, že bychom tady ten malej, ale perfektní plácek mohli zmapovat. Přesně tak, takže zmapujeme, jak to tady vypadá. Další věc, jenom připomínám, právě jsme vypustili naši novou edici dresů a oblečení Trail On. Mrkněte dole pod videem, je odkaz. A dneska teda budeme jezdit na našich endurových kolech, samozřejmě, tam jsou nachystaný. Hrozí. A těším se, bude to super, sluníčko svítí, teplota je dobrá. Konečně, tak jde na to. Přichází jaro, tak pojďte jezdit. A jelikož Damex má vínový kolo a modrý dres, tak dneska sladil. Vzal si na to modrý norko, ale je nějaký malý. Přátelé, já mám jenom takovou rychlou vsuvku. Teďka známýmu, nebo od známého juniorovi skládám nový kolo, který jsme objednali u Norka. A chtěl jsem jenom se podělit do toho, že Norko dělá i takovýhle brutálně namakaný endurový kola pro děti a mladistvé. Tohle to je Fluid FS 1 24-palcový kolo. Dělá se to ve dvou variantách podle osazení. Existují i takovýhle varianty pro naše juniorské ridery. Takže teďka je aktuální, že jsou naskladněny na mojekolo.cz takovýhle rakety, takže to jenom informačně. Já sám bych si na tomhle rád zajezdil, ale není to bohužel pro mě, ale určitě brzy udělám jednomu bombardákovi velkou radost, takže na to se těším a my si vememe ty naše klasické endurka, co říkáš? Jo, já se těším, že konečně pořádně testnu svoje nový díly. Jo. Těším se. Takže jsme tu konečně už uprostřed bikeparku, jdeme se mrknout, co tady všechno je. Tamhle rozjezdová vlastně homole, která je největší a takhle jakoby do všech stran vedou rozjezdy na nějaký tratě. Takže duálka, dvě stejné tratě vedle sebe. Potom stojíme na největší dirtové lajně. Jsou to krásně šejplý skoky, nevím kolik jich tady je, snad 9, ne? Libovky. Střední lajna, to je rozjezd z té velké boule hned zase další, dá se to i navázat tady jako z velké lajny transferem. Technické překážky, ty tam jdou přes stromy trošku vidět, jsou tam různý sjezdy, lávky, techničky a tak. Novej trikovací skok, tady vlastně hned za tou střední lajnou. U plechové budky je vlastně pěkný pump track a my to jdeme hnedka odpálit dualkou. Dobře, dobře. Jdeme na to. Dávej draku, jsem ti v patách. Lavice, lavice. Ty jsou takový na té trati takový jako trefovačky, pumpování, mega zábavný je to. Hop, Andrej stojil manuálem, já jsem to jumpl, dá se prostě různě haluzit a vymýšlet. Různý typy průjezdu každé překážky. Jo, pěkně, a jsme v cíli. Dobrý. Na to, že jdeš z kopce, tak ti to docela zahřeje. Je to tak. Pumpen. Takže dáme si teď střední lineu s dirtovými skokama a nějakou techničkou na konci. No jasný, tam vyjedeme v půlce parku, se napojíme na takový dřevěný fíčurky. Aha, tak dávej. A tady se lehce dá placka. Aha. To bude něco pro mě. Uo, málem byla. Hezky. Tady dropíček dolů, tady zahýbač. Tohle si sjedu. Jedna klopenice. Tady to ještě není úplně zajetý a Damex tam někam dupe. Na drop, hele ho. Že my si teďka začneme stejnou lineu, ale trošku se tam v půlce odpojíme. Je to taková speciální verze. Sajdíček a tady teďka odbočíme do pravíčka, wow. Tady se dobře vypuje, já jedu corner, teď mě ufoukl větr, haha, je bomba, jak se to i na konci rozpojí, já jsem jel tím spodem a je to tam teda trošku mokrý, ono totiž pár dní pršelo, takže tam jsem byl hodně pomalej, ale co dáme teď, bro? Já bych zkusil nějakou
další variantu těch technických překážek. Alright. Jaká bude další varianta? Další varianta, ještě se zkusíme trošku pobavit na těch dřevěných překážkách, které jsou tam velice zajímavé. A jsou i dost klikatý, tak doufám, že někdo z nás spadne. Jo, já doufám, že já to nebudu. Tak jdem. Pojď. Zase začínáme stejně. Přesně tak. Stejný začátek. Dva skoky. Tady najíždíme a teď bude změna, technika, jo. Damek zdává enda, dá se i bez. Naskakovačka, napojujem, jump. Tady tu klopku známe. Druhá a zase dáme dropík. Ale nějaká změna. To byl switch na poslední chvíli. Dobře, no jel jsem, že jo, za tebou jsem se držel. Nějak nevyšli kliky, to říkám nic, stáhnu to doleva. Takový to, když zjistíš, že nemáš rychlost na velký, tak přepneš na malej. Hrubě. Tak objevili jsme tady nový jumpík. Je tady novinka v olomouckém bikeparku, je to takovej dirtovej skok, krátkej s hodně širokým dopadem, takže by asi mohl být příjemný. A já ho jdu zkusit, no. Mně se líbí, že tady každou chvíli vlastně Kamil Tatarkovič s místní partou, co tady makají, tak furt tady něco tunijou a tohle je nejnovější přírůstek, podle mě třeba týden starý. Jo. Nebo dva, takže úplně skvělý. Já myslím si, že pro nějaký menší triky to bude good. Tak uvidíme, co Ondry za jeho první jízda. Víš, klasicky, jak já to mám s těma prvníma pokusama? Přepal na předňáka, doufám, že proběhne. Tak ukaž. Ondřej zdává rozjezd zhora. Zajímavý. Jo. Chvíli jsem si myslel, že jsem to zase přehnal. Ale... Já jsem taky myslel, no. Ale dobrý. Jaman. Jdeš si dát taky něco? Zkusím si ho, ano. Tak se ukaž, draku. Vypadá to tady z boku, že docela jako vystřeluje do vejšky. Přesně, je to vystřelovák, pěknej. Jdu ti to vzít z druhého ouhle. Takže zkusíme tam dát jeden řídítko, toč. Pojď, zadiktuj. Jošišmarja, to byla rychlost. Jsem nestihl postřehnout vůbec, jak to bylo rychlý. Bylo rychlej, že? Jo. Tam by se vešlo ještě jedno. No. Jo, klukům, co to tady dělají, teda klobouk dolů, tohle je fakt super skok na učení triku. Jo, vypadá jako větších. Skvěle. Jondris a jeho projekt. Ty dobrá chytačka. Jojda. To bylo šmátrání po tmě. To bylo kung fu. Já si myslím, že jsi teďka vyběhl hrobníkovi z lopaty. Dost, no. To bylo možná jako na třikrát mi přišlo. Já nevím ani, byl to jako... Hodně kung fu. Ty vogo, dobře. Tak já si zkusím dát ještě jeden opravnej. Určitě, jasně. Proběhne takže reparátek změna, pouštění ruk. Změna triku. Ano. Jou. Já trošku... mě ten kondor ulítával, tak jsem vyměk. Já jsem si říkal, že by každý takovýhle skok měl být pokřtěn flipem. Mm-hmm. Je to sice takový malinký flipek to bude, ale prostě rád bych si ho procítil. Já ti ho rád natočím. Že na max flipovací. Pojď. Ty bláho. Tohle byl projekt přetočtý svůj tak flip na zaďáka. Takže opravička. Hezky pěkně. Hezky pěkně. Bike Park Olomouc, pecka. Doporučujeme všem se sem přijet podívat, zajezdit, zatrénovat a my se nepodívat na další lajnu. Na velkou, tu bychom si mohli projet teďka. Jsme tady nachystaní na tu velkou lajnu. Dáme si, ta velká lajna má dvě varianty, vlevo a vpravo. Všichni místní šredři vždycky jezdí jenom tu levou. My si dáme vpravo, protože ta vpravo je prostě ortodoxní. Akorát teda tím pádem, že nikdo nejezdí, tak není tolik věta, není je tam trošku zarostlá v jednom místě. A Ondry se ví trošku rozjezd, protože si tady flipleme. Jo! Tak
Kočka. Lehká netrefovačka. Hop. Yes. Ha, vnitřní stopu beru. Yes. To byla duálka nakonec. Se bál, že dojde použití ostrých loktů. Takže dneska tady zažíváme hodně zábavy, občas i nějaký ten infarkt. A posunuli jsme se tadyhle na konec vlastně, nebo na spodní část bikeparku, kde je tady ten multidrop, což je dropík se třema variantama. A něco tady vymyslíme? To bude nejinfarktovější spot, podle mě. Je to možný, protože jsme si vymysleli, že bychom tady zkusili nějakou special feature, nebo nějaký special přejezd. Každý tady máme nějakou svou věc. Mně napadlo, že bych mohl z toho prostředního dropu, vlastně z toho nájezdového bangu, to odpálit jako do toho dopadu na ten malej drop. Ten vlevo, jo, takže z prostředka z bangu doleva. No. To by bylo hustý. No, jo, ale musí to nejdřív někdo odjet. No ty. A já si zkusím to, co jsme jeli v jedné jízdě, já nevím, které to bylo, ale tady z toho vrchního, nebo z toho bangu na horní, na nejvyšší drop, tak to takoby skidnout na nižší, na prostřední. Aha. A pak to jako skopírovat dolů. Což, taky dobrý. Což mi přišlo, to byla jaká haluz, jak jsme to jeli, a přišlo mi to zábavně, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Zkusíme to trošku rozdupatí. Pojď. Dupaj. Hop. Wow. Bomba. Splněno, fajfka. Tak. Tady jako nevidíš v podstatě, vidíš baráky nějaký vzadu, jako, ale, jo, ale že dopad nikde, že? Tady jdeš do kopce a tady máš tu hranku a odsaď to musíš vystřelit a doufat, že to nedáš moc a ani málo. No, no pěkný. Jdu do toho. Je to pěkný, hodně štěstí, draku. Jaké jsou pocity? Moc jsem toho nezjistil. Ale tak dopad tam je, protisvah taky, takže nikam neodletím. Tohle je taková ta věc, která se zjistí až vlastně až při akci. Pěkná. Dobrý je to, příjemný. Dobrý průlet. Dáme si bachovečku ještě. A dáme si ještě bachovku, jasný. To hrozně líbí, že jsem si říkal, že by byla škoda to taky neskusit. Takže Ondřej to tam napálil nádherně a krásný, takže jdu si to zkusit, no, uvidíme, jestli to dopadne i u mě. Pořádný bomby. Točky. Wow. Yes. Ty krása, jsem to držel hrozně nízko. Pěkně. Jsem se bál to potáhnout do výšky. A... Ty jsi jel race mode. Jo, že? Jo. Zkusím ještě jeden dát trošku to potáhnout. Pojď. Takže druhá runda. Chce to trošku víc potáhnout. Pojď ho. To jsi tam jako nepěkně naposílal. Já děkuju Ondřejovi, že vymyslel takovouhle parádní zábavnou challenge. Gratulace. Super, skvělý, bomba. Jo, zase bylo čas trošku potřeba se zabát. Přesně, trošku počechrat nervy. Tak, dnešní pojezd v bikeparku Olomouc máme za sebou. Pecka. Bylo to super, projeli jsme skoro všechny tratě. A zakončili jsme to, myslím, docela jako super challenge. Jo, tady vždycky, když jsme tady Bike Park Olomouc, tak vždycky vymyslíme nějakou srandu nebo nějakou jako věc zajímavou, protože tady hodně dobrých za prvé skoků, za druhé trati, za třetí i překážek.
a vždycky se tady dá něco dobrého vymyslet, takže pecka. Je to tak. Já bych ještě doporučil, když jezdíte ve dvou nebo ve víc lidech, zkuste si taky hodit nějakou challenge, uvidíte, jaká je to sranda se navzájem vlastně hecovat a překonávat. Přesně tak. Každopádně, přátelé, nedávno jsme dosáhli 70 000 odběratelů. Strašně moc děkujeme všem, kteří podporujete náš kanál, že koukáte na naše videa a že nás tady už tolik. A my samozřejmě nezastavujeme a budeme chtít to vyšponovat ještě na daleko vyšší čísla. Strašně moc děkujeme všem, kteří jste v tom s náma. Přesně tak. Pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Working on the plot.